Simpsons, Bart, Bart's Nightmare. Je hra na SNES. Asi vím, o co jde, ale to zjistím, až to přímo spustím a uvidím, jak to vypadá. A posunu si kameru rovnou, než to najede. Doufám, že to najede, než že to nemusím odmáčknout. A jak to tak vypadá, to asi odmáčknout musím. Ne, nemusím. Musím mít fokus na okně. Tak zatím nevím. Intro neznám. Jo, Bart usne. A teď se mu něco zdá a já budu hrát v tom snu. Ulítne mu domácí úkol. Vyskočí z okna a dostane se do nějaký jiný dimenze asi. A to bylo celý. Už jde znovu. Dobře, takže jdeme na to. Aha, tak je to jiná věc. Tak tuhle jsem taky jenom párkrát zkoušel a tak tady už nevím úplně vůbec, co se tady má dělat. Co ty zl tady běhají? To mě nezabíjí. Uj, ještě jsem uhnul. Nevím, proč jdu doleva. Hele, tamhle domácí úkol. Tady. Jsem super Bart nějaký. S prakem. Dobře, můžu lítat dolů, do strany. Nebo takhle. Dolů a doprava. Mám to na životnost. Ale níž už to nejde. A co já tady mám dělat? Ničit rakety, jo. To je nějaký páprda. Něco tam bombardoval. Vlašťovky. No jasně, všechno mě zabíjí. Už to chápu. No a já mám, hele, to je nějaký mrak. Mě chce sejmout. Já mám jako doletět na konec, anebo je tady mám vraždit? Hele, já jsem ho... Já budu za chvíli tuhej. Jsem ho trefil. A teďka po druhý jsem ho zabil, aha. Teďka po mně poletí zase tenhle ten prdělá, toho jsem taky sejmul. Já nevím, jestli mám někam doletět, nebo tady všechny sejmul, jeho život. Mně nestačily tři rány, jo. Nemůžu dělat ještě něco jiného? Nemůžu. Boss. Můžu jenom lítat. No, to jsou tyhle ty dvě sestry. Asi musím, no jsem chcíp. Asi musím zničit ten balón. To vypadá, že je to nejbezpečnější, ale asi nebude. Au, kdybych tam nelez, tak se mi to nestalo. Hážou bomby. Au. No to je pěkný, no. A co jako? Jo, oni byli asi jenom moc vysoko, oni hážou pořád. No, tak jsem je sejmul. No, ale letím dál, já jsem se vrátím na silnici. Tenhle domácí úkol se mi moc nelíbí. Že tady nic není. Blesk mě tady trefí. Já chci pryč, dejte mi tuhle flašku, nebo co mi to dávají. Něco jsem dostal. Tady ten balon se... Jo, hele, letí doprava na tom rogalu a teď poletí sem a sejme mě. To už jsem vyčích. Další boss. Ježišmarja, jdi pryč, mraku, když je tady boss. No a on tady bude se mnou. Když půjdu úplně někam dolů, on třeba zmizí. Růžový slon. To je spíš fialová. A konečně zmizel ten drak. Teda mrak. Drak, mrak. Jenže já bych potřeboval střílet takhle nějak na něj. A nestřílet do vejšky. Tak, zhebnul. To je konečná hra. Nebo to je pořád takhle ta střílečka.
se mi nezdá, že by byla. Rakety, no, tak já už jsem skoro po smrti zase. Jsou další rakety, jak se vracím. Letím pomalinku, to bude bezpečný. On se tady naberu nějaký body. Ježíš, už zase tenhle ten mrák, ten nejhorší nepřítel tady. Tak se mám zbavit asi. Bude boss. Ne, bohužel ne. To by bylo bezpečnější. No, zase ten mrak. Co to má být? Já musím zkusit nějak zničit, protože tohle přece nejde, aby on si tady lítal takhle trapně. Pořád mě jenom zabíjelo. No, jak ho mám zničit? Já se nemůžu otočit na druhou stranu. Já ho nemůžu trefit ani, takže asi zničit nepůjde. No, boss. A zase je tady se mnou mrak. Geniální, opravdu. Ale to je ten sekretář, bych ho nazval. Tak jako co mám dělat, když tam lítá ten debilní mrak? No, konečně je v tahu. Není. Bude tady otravovat navždy. No, zabili mě. Poslední život. To pro boha je, kdo to zase vymyslel s tím blbým mrakem. Proč nemůžu udělat normální hru, kde nebudou cpát nějakou blbost? Jako třeba ten mrak u bose. Co to je? Jak by to bylo krásná, divná hra. No, teď tam něco letí, přiletí to odsaď, že jo? Jsou ty. Co to je? Vaštovky jsem myslel. Nějaký radioaktivní mraky, protože my jsme nad tou továrnou, ne? Tamhle dole. No jo, jasně, že jo. Já do nich radši neletím, to by mě zabíjelo, to je jasné. Do prčic. Ale tudy neproletím. Zkusím vzít tady horem. Au. No jo, ono mě to sejmulo úplně. Taky dobrý. No a nesebral jsem ani jednu, že jo, protože jsem sebral jednu stránku. A chcípsem. To je super. A to hraju dál, jo. A když chcípnu, tak ji jako nenajdu. Asi jenom. Aha. To byl blbost. Proč mám tamhle 5 melounů? A 5 bonbonů? Já můžu něco plivat. Já můžu plivat. Už mám jenom 1 meloun. Aha, to jsem mohl plivat asi semínka z melouna. Nevím teda. Proč? A bubliny můžu házet. Co to je? Radši jdu. Potřebuji najít další stránku, kde bude snad něco bez mraku. Můžu běžet, ne. Můžu skákat, můžu hodit bublinu. Ona mě zaklela. Do žáby. Proč? Můžu ještě nahoru, kousek. Tady je. Nová stránka, tak. A chci doprava. Já se tady můžu rozhodnout. Pane bože, to je jako pořád stejný tohle lítání jenom, jo. Nebo náhodou se mi tady vylosovalo dvakrát úplně to samý. Tak teď nevím. Archam, teď tě zbombím. Bombím. Už je tady zase můj oblíbený mrák. A zase to vypadá, že on ničí i ty nepřátele. Vaštovky mě tady zabíjejí. Ta flaška, když padá dolů, to můžu sebrat. Ještě nevím teda, na co je. Všechno mě tady zabíjí. Už jsem zelený z toho. No, teď poletí znova. Tak a sejmul jsem ho. A zase letí. Teďka už jsem na něj připravený, tak pojď. Tak. Tak tohle umím sejmout. Tyhle ty jsou taky v pohodě, i když jsou otravný. Musím se podívat, jestli mi to náhodou nepřidává životnost. Když se beru tu flašku. No,
tyhle ty nevím, jak mám zabít, to jsem byl prostě jenom tady nahoře a střílel jsem co nejrychleji, to jde. Ale mohl jsem jít taky trošku blíž. No, občas párkrát mě trefěj. Ale pořád je to asi bezpečnější, než kdybych tady něco vymýšlel. Tak. Ale ti mapní pecky, nejhorší jsou ty rakety. Ne, nejhorší je mrak. Život. Ne, tady ale potřebuji všichni zabíjet, abych za to měl věci. A rogalista už startuje. Tak, ty musím zastavit, pořádně mu tady pokropit. Kde seš? Co to měl být? Tak, slon. Nahází tyhle ty hnusný, až mě zabil, mraky. Tak, v pohodě, jdeme dál. Takže tohle to mě rozhodně sejme. No tak já nevím, jak to mám se vyhnout k tomuhle, prostě letět pomalu, čekat, že budou rakety. To je podle mě jediný způsob, že tady bude mrak. A co když já takhle v obědu, abych ho nezbudil? Třeba to je ta strategie, jak na mrak. Ale já jsem ho asi nezbudil. Asi jo, že by to bylo ono. Tak to musím dát bacha, kdy vykoukne bílej mrak. A v oběd ho. Ježišmarja, už tam je. A já už jsem myslel, že jsem na to vyzrál. On teď bude boss, bude mě tam otravovat on toho. Super. Tak, co je to? Jo, to je tenhle ten. Sekretář. Za chvíli přijde mrák. Nevím, proč někdy letím takhle šikmo dolů. A někdy jenom normálně dolů. Už to asi vím. Když letím šikmo dozadu, tak střílím rovně, když letím šikmo dopředu, tak střílím šikmo. A jo, to bude ono. Hezky se mu to sejmul. Hezky sejmul on mě a teďka už zbývá on, už nemá nic. Tak. Byly zase rakety, ne? Hodnej čáša, dá mi flašku, ta flaška zmizí. Něco mi to dalo, nevím co. Flaška, jo, dodává mi to životnost. Teď jsem to viděl. Ty budou rakety, já budu radši nahoře, tam mám největší šanci uhnout. Jo, a tady bude ta továrna, kde jsem zařval. Něco tam dole chcípá, to jsou ty vlaštovky. A radši pryč. Tady mrak nebude, protože tady budou tyhle mraky. A ty jsou naprosto smrtelný, jak jsem zjistil. Stačí do nich spadnout, to je po mně. Což se stane hned teď. Jak mám asi tohle jako... Ještě nějaký debilní ovládání mi do toho začalo fungovat. Já když neletím rovně, tak padám dolů. Pane bože. Tudy to asi neproletím, že jsem asi nahoru. No tak to je šílenost tohleto. Super no. Tak jako, jak mám tohle přežít? Možná jsem měl letět tady... Nebo jinudy, úplně tudy třeba tady takovýho místa. Ježíš, to ovládání. To si zas někdo dal práci, aby ho tak vylepšil, aby bylo úplně neuvladatelný. To vypadá bosácky teďka. Už jsem přeletěl továrnu, takže tady už mě nebudou zabíjet mraky. A je tu boss, co tady bude. Nějaký krasty, ne? Ten tam... Zase tenhle ten. Čekal jsem něco vymakanějšího teda, ne? Že tady bude stokrát ten samej. Au. A je po mně. Ale ještě život. Půlku mi to veme, jo. To je taky dobrý, ta raketa. Dvě rakety a jsem mrtvej. No já nedodělám ani jednu kartu.
když tam mám furt tu samou, že jo. A teď jsem šel, myslím, do modrých dveří, že jo. Takže já půjdu do jiných než modrých, jestli to bude mít vliv. Jestli ještě něco, ne, nezakouzluj mě. Jsem skákal. Ale ten kanál, ten taky určitě něco znamená, ale nejdu tam, je tam hlava. Bába. Divný strom. Jděte pryč. Proč jsem furt žába? Už bych se měl snad odžabit, ne? Co je? Nějaký mlhy. Aha, bába mi dala pusu a tím pádem jsem se odžabil. A ten mě se zžabí. Bábo, potřebuji bábu. No tak se to nedozvíme. D, A, B, C, D. To je 4 mínus, jo. Aha. To bylo skóre. Tak dělám něco? Já jsem myslel, že se zapisuju nebo něco. Nevypadá to. Prostě čekám. No. Jak to, že hraju dál? Jsem nedal ani start. Nebo hraju znova, nebo co dělám? Já jdu teda doleva, tam byl ten jeden papír, o tom vím. Oni budou podle mě stejně úplně náhodně. Nemůžu tam úplně dozadu nějak. Ježiši Maria. Na někoho plivnu. Až bude. Tady je papír. To asi není on. To je nějaký jiný. Ten, to je nějaký odpad. Tohle není on. To je divný. Tak teď jsem z toho zmatený. Červený z. Předtím byly modrý z. Mě tady všechno dozabíjí. A nenajdu nic. No, protože koukám po celém obraze, že jo, kde je něco. To znamená, když to takhle zbělá, že mám asi poslední život. Kde je nějaký papír? Jo, bohužel jo. No tak koukám, kde je F, A, B, C, D, E, F. To je 6. Dostal jsem za 6. No tak už mě to tam dejte. Tak ještě jednou. Tady, co to je? Tohle, co to je? Nic, tady jsou prostě nic tady. Tudy, že bych šel nahoru a něco tam dělal? Ne. Do kanálu určitě taky nejde jít. Tady je nějaký tenhle papír, což by mělo mi to sebrat. Proč mi to nezbírá? Jsem se něco zmáčknul. Hele, tady jsou různý. Tady není modrá. Jdeme do žlutý. No konečně, je to něco jinýho. Palici ven, já ti taky přetáhnu palicí, tak pojď. A co tady mám dělat? Když neotravuji, já se chci trefit do dveří. To nejde. Do dveří, co to je? Jako bazuka. Au. Hej, já nemám palici. A kam máš to? Jak dlouho si tady budeš motat? Tak se podívám doleva. Ježíš, tady všichni, tenhle zase má plamenomet. A to vypadá, že jako, tady nejde ani nic dělat. Tady já si musím vzít palici a všechny pořádně pozabíjet. Se mi nepovede.
mě jednou trefí a celý život v háji. No a tohle už bylo aspoň lepší. Sice taky hrozný, ale lepší. Já nevím, já mám nekonečnou životu, hraju furt od začátku, nebo tam už se to prostě nikdy nekvitne. Já jsem u toho papíru skočil, mám dojem, proč bych měl skákat u papíru. Do tohohle plivnu, jak se nic nestane, když tam vidím bublinu, tak se taky nic nestane. Tak dolů. Tady je to bezpečnější, ne, když nahoře mě nezabijou ty schránky. Tak kde je ten papír? Když bude kdo ví, kde je, tady asi je to náhodný podle mě. Navíc já jsem šel doleva. Podle těch baráků nahoře bych mohl zjistit, jestli někam docházím. Jo. Teďka jsem v nějakém... Vypadá jako simpsonovský barák. Tenhle papír. Kde je, sakra, počkej. No musím opravdu tlačítkem doleva, nejdu do modrých. Skákáním musím na něj zmáčknout. To je asi tohle. Asi nějaký potápěč. Musím nafouknout. Aha, takže já musím napíchnout a pak ho musím nafouknout. No, tak to vypadá zatím nejlíp. Sice to ovládání je hrozný. Oh. Tak ne, nevypadá to nejlíp. Dobrý, ale já se nechci připovat, já chci mít taky nějaký životy. No, takže musím jít dolů, tady je to bezpečnější. Takže jdu a tak dlouho jdu, až dojdu. Papíru, no, teďka to všechno zežloutne, zabijou mě, tak, teďka nebudu nic dělat, ať se to úplně kvitne. A začnu hrát úplně normálně znova. No to ale asi nezačne, 960 bodů, no. Můj první pokus byl úplně nejlepší, protože to mělo nakonec ten nejlepší level. To já nevidím ani jeden papír, jo. Teda ne. Tak, a teďka to startuju. A chci mít všechny životy a všechno. Jdu dolů a doprava. A až tady bude papír. Až někdo... Papír. Tak skočím. A jdu do zelených. Modrý nechci, když jsem tam nahrál nejvíc. Jsem Godzilla. Můžu stát. Jedním tlačítkem střílím tady blízko, druhým tlačítkem daleko. Na silnici. Jak to, že nemůžu se sestřelit ten... Jo, hele, můžu střílet ještě rovně. Jo, aha, počkat. Na silnici, na ty vlaky nahoru, vlak se mohl trefit. Nic nedělá, tohle střílí rovně a na ten vrtulník jako nikudy, jo. Mám tady ještě nějaký tlačítka, o kterých nevím. Tak to bylo zrovna zajímavé, já se musím podívat na ovládání. Co se tady vůbec používá za tlačítka. Co X, B, V, A, S? Co jsou tlačítka A, B, X, Y, L, R? Co X, B, V, A, S? Co X, B, V, A, S? Aha, tamhle ty dva ještě, to jsem taky myslím zkoušel, to už nic nedělalo. X, C, V, B, nic, A, S, souhání obrazu, aha, abych viděl dopředu. Ale ono je to nějaký takový jako 3D, nebo paralaxní, ten dolní chodník běhá rychlejší.
Zajímavý. No, tak tohle byly jaký dveře, už asi nevím. Nebyly to už žlutý, nebo něco takovýho. Tam bych ještě zašel, počkat, posunu obraz dopředu, abych viděl vůbec, kam jdu. To ale není dobrý takhle zase mít dopředu, protože pak chodí ty schránky moc brzo. A já musím čekat, já si být takhle v prostředku. Já nejsem v prostředku, no. Tak já nevím. Tak dej tam nějaký papír. Abych náhodou nebyl žába. Tohle je takový o ničem, tady ta. Proč mi nemůžete dát rovnou nějakou hru? Minihru, než tady ty blbosti, jak to mám asi přeskákat, no. Se mě to tady zabije úplně. Co je tam nějaký saxík? Vyděsil jsem saxík, ale to bylo tak všechno. Tak kde je papír? To v životě nemůžu pozbírat. Jsem nedokončil ani jeden. A navíc ho ani nemůžu najít. Mě se zžabila. Tamhle jsem se mohl odžabit. Byla bába. Už asi nestihnu, co? Asi už zmizela. Samozřejmě, když bábu člověk potřebuje, tak na ní po ruce. A i kdyby dole byl nějaký list, který tam už určitě 10krát byl, tak ho stejně neuvidím, když musím koukat na sebe, aby mě něco nezabilo, což mě stejně zabilo a zase mám za 5. Nebo za 6. Bodů, no tak to ne. Já snad půjdu do modrých dveří. Tam jsem měl aspoň šanci. Tak. Takže já jdu doleva, tam vím, že možná na něco narazím. Nebudu si hejbat v obrazem, abych si to neroštoval, když už jsem na tohle zvyklý. Až najdu papír, na něm skočím je nahoře. Geniální, opravdu geniální, jdu do fialových, tam už jsem byl určitě, ale chci tam, jo, to je to, tohle. Já tady nemůžu dělat nic jiného, takže on když vystřelí, tak mě zabije a je konec. No, tamhle ten, ten asi nestřílí, tenhle zelený možná, nafukuje ho automaticky náhodou, ne, musím mačkat. Tam hází nějaký bomby. Tím mě zabije a co? Tak to ne. To teda ne s tím. Odmítám tohle to teda uznat jako... Hezky mi... Mě to vyhodilo z toho snu. Já ani nevím, kolik mám životů. V té minihře vím, tam to bylo ukázané. U toho střílení, ale tady vím kulový. Dobře, už tohle vím, že už mám poslední život, tak mě zapte. Zapte mě, no dělejte, zabij mě ty. Pojď sem, no, teď se bojíš, když to chci. Ani autobus mě nepřejede. No, tak. Tak. A teď mi to ukažte. Ukažte mi, jak se to má hrát. Demo chci vidět. Jsem zvědavej, co mi tam předvedou. Bude se takový to demo, nedemo, že jo, že to hraje, jako že to nehraje a nic se z toho nedozvím. 100 bodů, dobře. Hoďte tam ten úvodní obrázek. Tak a teď mi to ukažte. Tady byly načrtnutý asi všechny ty minihry, ale to tam bylo takovou krátku. Ono to neukáže hraní, ono to bude dávat demo furt dokola, nebo intro teda.
že mám pravdu, bohužel. Litovi papíry a jsem namydlený. No, no to tam mi neukáže. Na Let's Play se dívat nebudu, nikdy. Tam vypadá, že je víc těch minihér, no. A prostě mi to neukážou. Já to nechám běžet ještě jednou, to intro. Pro jistotu, abych do toho nešahal. Jestli náhodou se to neumoudří, že to pustí dvakrát intro a pak mi to ukáže, jak se má hrát. Některé hry to tak dělají, že to pustí víckrát dokola a pak se ukáže teprve nějaký hraní. Ale mám dojem, že tahle to nebude. Marč, nějaká stonožka. Nebude, no. Takže já se to musím naučit opravdu sám. Dobře. Takže já půjdu spodem. Půjdu někam. Půjdu opatrně. Nechám si obraz úplně dopředu. Bude to sice pomalý, ale bezpečný. Mám připravený skákání. Papír. Tak. Jdu do Voranžova. Tady jsem ještě nebyl. Ježiš, to je nějaký Indian Bard. Můžu... Jo, takhle přeskakuju. Můžu jít dolů. Ale vůbec nevím. Jo, oni... Každý, když na ně skočím, tak oni sklesnou. Jsem měl to vajco asi zmrzkat. Asi tohleto za draka. Jak to, že v té první minihře jsem měl 3 životy a jeden ještě sebral a tady vždycky jednou umřuje po mně. Hlavně ani za tu dobu nezjistím, co tam mám dělat a jak se to ovládá. Z obou stran, jasně. Tady je míč. Tady se stanu žábou. Hlavy konečně odešly. Ženská bába teda, nebo... Svobodně. Tak, hurá. Jsem to zase já. 230 bodů. Ne, nechci, aby mě zaklila. Zaklela. Ale nějaká ta, jak se jmenovala ta televize? Au. Z večerníčků. To si asi nespomenu. Tam ze mě bude žába. Jsem dlouho neviděl papír. Zase televize. Přejede. Hele, nevyšlo jí to. Nejsem žába. Tohle bych mohl. Není tady vidět stín, takže nevím, kde na ní mám skákat. Tak, nevím, čemu mi to je, ale vyplašil jsem ho. Takže týden tady budu chodit, to je určitě taky blbě, to se má dělat nějak, nevím sice jak, ale asi nějak jinak bych řekl. Hledat ty papíry. 3 bíly. To je dobrý teda. Nic nevidím přes ty stromy. A nahoře pořád nekontroluju to, kde jsou ty, ale papír. Kde jsou ty domy, kde vlastně možná asi jsem, ale podle mě tam budu chodit nějak furt dokola. Takže zase do toho samýho jdu. Přeskakovat Indiana Jones.
Sebral jsem vajíčko. Můžu posunout obraz? Nemůžu. Tak já nevím, do čeho mám skočit. Jo, vajíčko je život. Aha. Já do těch nízkých nechci skákat. Copak já vím, co je nízký. Proč jsem to nestihl? Tohle nízký? Asi jo. Tak tady zase nepoznám, co je nízký, shooter a není. Jsem na pokraji smrti. Já chodím v obráceně. Saxofon mě otočil a jsem myslel, že je hodnej. Je tady vůbec něco hodného vlastně. Asi ne. No. No, takže znova. Posunu si obráz. Jdeme. Když tam bude papír, jako je teď, tak si ho vemu. A jdu do toho samého, abych se to naučil. I když to žlutý bylo, možná to hezký. Ono se dá skočit ještě za to, aha. A tady to přede mnou, teďka mi neříkejte, že není nízký. To bylo přece nízký a nespadl jsem s tím. Si musím sbírat vajíce, nebo já nevím. Jdu radši sem, tamhle to vypadá divně. Ďábel na mě skočil. To bylo aspoň nějak odlišený nějak, já nevím jak. Teď jsem mlátil. Jak to, že skáče? Jsem se jenom chtěl otočit a praštit. 675 bodů. Za co jsem tam dostával body vůbec? Dostal jsem tam za něco body. Možná za sbírání vajec. Tak půjdu na druhou stranu. Je to podle mě úplně jedno, kam jdu, tady to jde furt dokola. Tamhle papír! Ne, tady mě něco přejelo. Sakra, zastav. No, to je dost. Do zelená. Nevím. Tanky můžu ničit. Hele, šipkou doprava, střílím hubou. Aha. A šipkou dolů, střílím v ohně na baráky. Všechno tady sejmu. Musím dávat dolů, musím zabíjet baráky, abych na ně nešláp. Hele. Elektrárna. Ničit. No, barák jsem nezničil, asi mě to poškodilo, nevím. Tanky? No, tak tady je milion tlačítek, sakra. 3375, Nejvíce mi líbilo, jak jsem zničil tu elektrárnu. Teď určitě pětku nedostanu. Nebo šestku. Kdo ví, jak to ty Američani počítají. Já jsem brzdil, do prčic. Dejte mi další papír, potřebuju nutně. Tak se mi to líbí. Pojď sem, papíre. To ovládání, to je opravdu... Já když skáču, tak on jde furt dál, i když už nechci nikam jít, tak on furt jde. Tak tohleto, s těma palicema. Zabiju tě, za stovku. Zabiju. Přines si bazuku.
Podle mě oni mlátí nějak ale dolů, takže mě ani nemůžou trefit. A už je tady bazukáč. Tady je bezpečno, tak já tady zůstanu. Já nikam nejdu. To jsem trefilo, no ani nevypadalo. Plamenometák, já mám jít doprava, aha. Tady mi asi odevřeli. Telefon. Jsem naboural do telefonu. Nějaký vysavače. Tady je taky bezpečno. Budu zabít vysavače. Asi už došli. Co to je? Jak to, že mě to přizabilo do prči, když jsem do toho mlátil? Střílí do hlavy. Chci pryč, ale nemůžu pryč. Dobře, nevadí. Tady je bezpečno. Tak, zabiju všechno. Tady žiju asi nejdýl ne zatím, ale aspoň vidím, že se dá něco dělat. Jdu dál, můžu nahoru. Po schodech nahoru. Oho, někam jsem se dostal, tady bude boss. Zatím to nevypadá. A nechci chodit dolů. Já jsem tady nějaký zaseklej. Já ani nemůžu nikam. Já jsem něco sebral, co to je? To jsem nechtěl, takovou blbost. Prčic. S tamtím jsem mohl krásně mlátit dolů. No, taky není úplně blbý. No, že musím být na stejný úrovni, jako je on. S tou bazukou to není moc dobrý. Plameňák. No, já jsem do něj střelil a nic, a on do mě střelil a je po mně. Super, takhle se ubírají životy. A mě, když já tady nemůžu si vzít... Tři životy ztratím jenom proto, že nemám zbraň? Taky dobrý. Tak tady už jsem viděl nějakou šanci a všechno na prd. Kdybych si nevzal tu blbost. Co to bylo za dveře? To byly žlutý nebo nevím. Nevím, jaký to byly dveře, já už ani neuvidím. Myslím, že je žlutý. Zkusím do nich příště jít taky, když se mi nabídnou. Papír je dole, dole je papír. Žlutý tady nejsou, tady jsou tyhle ty díry a to vpravo, to je to střílení, co jsem hrál poprvý úplně. Že tady si vem vajco, než ho ukradne. No, teď jsem skočil blbě, takže to už nestíhnu, že tam ani nejdu. Jdu tady po těch vyšších. Tady je plamínek, když se brzo objeví ten blbou. Vůbec nevím, co se stalo. Bojím. Co ty vohně tam? Ty jsou vohně tady. Skoč mi do rány, tak se mi to líbí. Co to bylo? Nebylo tam na pozadí něco s tou migí, že to vylítlo na mě? Nějaký dudlík nebo co? Tak nevím. No a rovnou mě to zabije. Tak co jsem dostal? Teďka jsem nedostal. Cože? Když jsem nahrál vesmírný skóre. Jak to, že f? Co to má znamenat? Měním učitele. 7195, když jsem to tam skoro nevešlo na tu ledničku. Co by ještě chtěli? Znova. Dokud nenahraju jeden papír aspoň, tak nekončím. Tak to bude dlouhý video. Tak 14 dní počítám. A nevím, čím je tady to plivání a bublinování. Je to kvůli tomu, jenom abych to tady zkoušel a přemýšlel nad tím. Úplně naprd. Aby mi přijela schránka. Papír. Do žlutá jsem chtěl. Hlavně jsem nechtěl do modrá, takže... A už ani nevím, co to bylo. Jo, tamto, mlácení kladivem. Dejte mi to.
Je to mlácení kladivem. Celou kladivo a už se ho nikdy nezbavím. Tak, vazem. Já musím jít potom sem, tak se mi to odevře. Zabít. Vždycky udělám tak jako krok dolů, což nechci teda, ale tam to nevadí. No jenže bazooka, ta sejme všechno. No tak já nevím, jak se tý bazuce mám jako vyhnout. Přijde ten. Plamenometák, jo, ten byl takový lehčí, ten se nedostane ani ke slovu. Ale ten bazukáč to teda netuším. Já už zase jsem do toho naboural. Ale to mi asi nevadí. Půjdu takhle dopředu. Tak, tady všechny zmasakruju. Nevím teda, co udělám s tím bazukáčem, jestli tam přijde. On tam snad nepřijde teďka. Ještě mám jeden život. To o tom skore asi vůbec není. Tady je to o nějakých těch bosech, jak se dostanu daleko, protože lepší známku jsem dostal, když jsem se dostal za ty bose, no. Tady jsem se zatím za nikoho nedostal, když jsem nahrál největší skóre. Tak, můžu jít nahoru. No a tady mě zase zabije bos ten bazukáč, že? On tady nahoře. Že on, podle mě on si vystřelí tam chce. A sejme mě to. Ať jsem kde jsem. I když na tu bazukáče by ta pistole byla lepší. Ne, tam nechci, to nechci tu. Jedna rána se žehne mě to, no, tak teď si to musím vzít, no. Proč? Co mám dělat? Aha, takže já jsem to takhle divně přeskočil a přesto jsem si to nevzal. Taky super. Ještě žiju, jo. Já koukám dole, jestli není papír a tady mě přijede schránka. No, tak co byste tomu řekli? Tohle nemůžu nijak ovlivnit, aspoň o tom nevím. Prostě tady musím chodit. Čekat, až mě buď zabijou, anebo až tady bude nějaký papír, který stejně přehlídnu jako teď. A kdo žlutejch? Tak já si tam tu pistoli teda vemu, no, když jinak nedají. Zatím taková nejhratelnější minihra. Až na tu bazuku. Plamenometák. Ježiši Maria. Vždyť jsem sem neměl chodit, sakra krucina. Vždyť já nemám žádnou zbraň. Jsem sem měl chodit, až když... Telefon, že by byla zbraň. Blbost. No co já tady mám dělat teďka? Nemám nějaký tlačítko na něco ještě. Nemám. Co tady v té bedně? Můžu maximálně skákat. No tím si jedu ale dolů. Dopředu jakoby. Tamhle něco je, že jo? No už to mám, už to mám. Nějaký hasičák. Proč jsem šel takhle blbě šikmo? Protože jsem dal dolů. A když dám dolů, tak jdu blbě šikmo. Nejdu jenom dolů, jak bych čekal.
No, to je budu žába. A myslím, že dalšího papíru se už nedožiju. Ale mi to odžabilo. Nemluvě o tom, že těch papírů tam bylo desetkrát tolik a já jich 9 z 10 nevidím, protože koukám na to, aby mě nepřijela schránka. To je mi naprosto jasné. Mě přijelo auto a teď mě se jí mezeli na hlava. Teďka už ten papír neuvidím vůbec. Dole v tom bílém. Ještě aspoň jeden papír bych chtěl. Chci toho snad tolik. No. Zázrak. Nechci do nebe, jdu sem. Ježíš Maria. No tak tohle by mě zajímalo, jak se má hrát. A tady podle mě, já nevím, já potřebuji nějak střílet. Když to nafouknu, objeví se tady nějaký nepřítel, když je to nafouklý. Co bych s ním tady takhle lítal? Stejně neobjevují nepřátele. Tak já takhle dojedu až na konec levelu a budu v klidu, ne? Že ono se to podle mě asi dál nepohne. To je ten problém. Já musím odbouchnout. Já bych čekal, že můžu nějak střílet nějakou harpunu, ale prostě střílet nejde. To. Já můžu jenom takhle napíchnout. Jenže on si do mě může střelit. A zabít mě na dálku. No, třeba tenhle, ten červený, že jo. No, a kdy já vím, kdy on bude střílet. Teď prostě jednou střelil a hodně. Ale červený všechno zamet, no. Tenhle. Když se ho mám bát. Kdyby třeba začal blikat, že začne střílet. Ale co to je, můžu to vzít. To je papír, to je papír. Já ho chci. No, tak vím si ho ne. Nevím, co ho neveme. A tamhle je nějaká kostra. No. Věci, které tam nevím, co dělají. Papír mi to neveme. Kostru jsem chtěl ještě zkusit. To bych stejně zablást. Pak mi tam nakonec plivne tady tu střelu, který se nedá vyhnout, protože to má 300krát zpomalený ovládání. O, f. Člověk se tady o něco snaží. A dostane f. Takže teďka udělám strategii číslo 2. Jediný, co mi jakž tak šlo. A půjdu. A půjdu do modrých dveří. To znamená, že oni mi tam modrý dveře už nedají. To je mi naprosto jasný, takže půjdu stejně do jiných. A půjdu někam. Půjdu tady spodem. Tudy. Pět plivnutí, nevím k čemu. Pět bublin, nevím k čemu. Až tam něco půjde, hodím na něj bublinu. Papír. Tam byly bombóny. Co tam znášeli, nevím, co to mělo znamenat. Do modrých jdu. Nechci, ale musím. Protože už mě ty F-ka rozčujou. Mělo ty nějaký další tlačítka, ještě něco, že by dělali? Ne. Já nechtěl, jak se to vypíná zase. Tak teď tam budou nějaký stupidní inputy. Ach jo. Proč je tam takováhle stupidní klávesová zkratka? Tady jsou všechny zkratky vypnutý. To je stránka 1, stránka 2. Vypnuto. Stránka 3. Vypnuto všechno. Milion voleb. Stránka 4 všechno vypnuto. A přesto to tady má nějaký přehození nebo zobrazení. Konfigurace nechci.
No tak já to nevím teda. Zvuk tam to nebude, video, display konfigurace, full screen, aspect ratio, intensity, scaling, input lag, můžu redukovat, nemám to zaškrtlý, nevadí, já to zvládnu s tím, žádný tam nevidím. Na TSC filtr, transparentní efekty, tady vůbec display messages. Ne. No tady nic takového není. Cheaty, netplay, help. Tak to musí někde předtím. Emulace. Nastavení. Ne. To tady prostě ani není napsaný. Si tak nějak něčím záhadným, tajným si to zapnete. Už to nejde vypnout. Asi se mi dělají srandu. Se mi taky někde stalo, a možná rovnou i u tohohle, a pak jsem to musel googlit, jak se to vypíná. No to tam určitě přetrvá. No to bude ještě horší, jestli to tam přetrvá do příště. Tak já nevím, co s tím mám dělat. Mám to tady zase testovat, co jsem všechno mačkal. Co jsem takhle mačkal. Čím jsem to záp. No sláva. Nevím čím, ale něčím, co nejsou normální tlačítka, což je logický. A možná, že to ani nebylo přes nějakou další klávesu, ale prostě něco třeba. Se tohle bude zabít. Třeba jo, to mohlo být. To by mohla být celkem taková normální střílečka. No normální, taková divná, ale normální. Další rogalista. Není to mrak? Není. Boss? Boss metr. Proč, co je na tom jako... Jo, aha, to je jeho životnost. Ono se zmenšuje ten čtvereček. Dobře. Nemá cenu tady vymýšlet taktiku, udělám to po karlovsku. Stejně nejúčinnější, tak. A jdeme dál. Tady budou rakety, tady bude blesk. Novelý mrak, půjdu spodem. Tady mě zabijou rakety. Šáša, dal mi život. Tady je ten mrak, on mě dohoní, já to vím. Tohle nevím, co je. Ale sebral jsem si to, jsem tam něco za sebou viděl. Ale furt nejde. Že bych ho obešel opravdu. Možná, že jo? Se naučím ještě obcházet mraky. Tak, další bosisko. Musím utíct před těma mrakama. To bude nějaký krkání. Ale já žiju. Tak tady jsem... On mi hodil flašku a to vypadalo jako, že je hodnej. Protože já jsem ho vždycky zabíjel. Tak já nevím. A to budu sypat. Hlavně musím dát bacha. Na ten mrak, kdyby se tady někde zjevil, tamhle nahoře něco, já radši pojedu dolů. A je to tady. Tak to je konečná. Doteď jsem měl ještě šanci, teď už to... Nevím, co s tím. Ale dám uletět, že jo. Vlastně těžko, jsou tady rakety. Boss. Střelil zázrak. Se stal. To už se opakovat asi nebude. Zase se opakoval zázrak. Teď už se neopakoval. Zabilo mě to. Protože jedna raketa celý život hájí. To už známe. No, dobrý. Tak za ten jeden život, co jsem tady sebral, to ještě jde.
Co bude teď? Teďka bude to radioaktivní. Vím, že on tam bude znova tenhle ten blbý. Hele, další život. Tady se vyplatí trefovat tyhle ty balóny. Tady budou radioaktivní. No a dlouho se nic neděje, protože už tady bude ta elektrárna. Jo, tady se ještě děje tohle, kdybych necouval, tak bych v pohodě přežil, že jo? Já jsem samozřejmě musel couvnout, no a teď já tady zase vymýšlet to prolítávání. Nejlepší je nic nevymýšlet. Ještě rakety mi do toho pošlete. To mi chybělo, no, co měl letět asi tady spodem. To jsou normální. Ne, tak tudy jsem letět neměl. Ale já jsem to přežil, mě to neubíralo. Takže bych tam tudy letět měl. A jak mě to teďka zabíjí, tak já nevím, co se děje. Možná jsem blikal celou dobu. Asi jo. No jo, já hodně dlouho blikám, když se objevím po smrti. Mrak, radši pryč. Boss, zase ten samej. Půl životnosti váhy, mrtvej. No, tak to už nedám na jeden život. Teď bych měl ještě život, ne? Tak to bych mohl dát. Tohle už bude už finální boss, protože nic většího než jaderná elektrárna tam být nemůže jako boss. On odletěl. Já jsem ho nezabil. Asi nejde zabít. Ježišmarja, on ještě není konec. Hoď mi něco, flašku. Tak, no, to já bych čekal plnou životnost, aspoň když už. Rogalista. Tam asi poslední boss bude Smidrs, ne? Těch raket na mě chtějí ještě pustit. To je divný mrak. Ale moc velký na to, aby byl ten bleskový. Teď bude boss. No jo, už je to tady. A co? Co to je? Jaký letadílko to přiletí teprv? Tomu se mám vyhnout jak přesně. Nevím. Nevím, jak si tohle to představujou. Tak já myslím, že ani tohleto neudělám. Já prostě nenajdu, nedokončím ani jednu tu kartu. Se s tím směřuju. Fouknu si tady aspoň pár bublin. To je jediný, co můžu dělat. To zomu je ničí. A nemůžu třeba obarvit tohle modrý z bublinou. Odřízuju, pojď sem. Ne, jde sem červený. Už nemám bubliny. Jsem ho přeskočil a tím jsem ho zabil. Tak to má za to. A kde je tam ještě jeden papír, ať se znemožním ještě tam. Ne, mě znemožní ryba. Pouštní ryba. Skákal jsem.
marně. K tomu už nejdu. K tomu saxofonu. Nechci tady domů pustit saxofon. Mě otočí ovládání, ale. Papír. Ne, tak já nevím, ať jde někam sám. On tam zahne sám, když nedám doleva nebo doprava. Čekat. Tímhle budu střílet na silnici. A pak budu střílet jenom doleva doprava. Tank. Proč mi to bere ty střely? Ona když nedopadne, tak zmizí a střílí mi znova. A hezky se mi zamet. Au. Vlak tam nechám. Tady na to vždycky šlápnu a mám takový pocit, že mě to bije. Teď na to šlápnu. A nebo na to šlape na schvál a nevadí mu to vůbec. Kdo ví? Ale další továrna. Nevím, jak se tomu mám bránit. Jasně, hoďte mě sem, kde jsou samý zelenáči, aby mě to hned sejmulo. Tak mě to hned sejmulo. A jestli teďka mám F-ko. Tak, nesouhlasím. No, do minus. Sice nevím, co to znamená, ale je to lepší. A přitom mám méně bodů. Ne, já mám víc. 15 395. O, kde jsem to vzal? Tak věřil jsem si aspoň trošku v té střílečce. Než tam přišel ten boss s tím letadlem, který prostě vlítne od nikud a hned mě sejme. A to by bylo všechno, protože tady nevidím žádnou šanci na odlepšení. Ještě bychom se mohli podívat na nějaký let's play. Třeba bych se tam dozvěděl, co dělám úplně strašně blbě. Protože tohle, já nevím, se nedá. A to asi ještě zkusím. Aby jsme zjistili. A aby jsme věděli, jak se to jmenuje, Bar TS Nightmare. To vygooglím, teda vyoutubím. Aha, průchod bez smrti plus ending. To bych chtěl vidět. Vypnu zvuk, zapnu to tam. Proč to má zase takovou hnusnou kvalitu? Myslím si, 20 by mohlo být hezčí. Skreju tohle, to tam není 18x. Teďka já nebudu si narovnávat kameru, protože se budu dívat odsaď. Tak se podíváme, když nám to neukáže hra, jak se to má hrát. Ježíš, ještě natažený obraz na šířku. To je 720p tohleto. To teda není. No, nic nevadí, o to nejde. Jde o to, že chci vidět, jak se to má hrát. Aspoň to se potřebuji dozvědět. Ježíš, jsem tam měl dát něco, co má aspoň správný poměr stran, tohle hrozný. Ne, tohle nebudu opravdu tady na to koukat. Když to někdo nahraje v 720p, ještě takhle hnusně roztažený, aspoň neroztažený. Tady. Ano, to už vypadá líp. A dokonce to má i větší kvalitu. No, větší kvalitu. To nemá, ale aspoň to není natažený. Jo. Tak teď uvidíme to, na co jsem já nepřišel. Jak se to má hrát? Takže on jde. A tím, že přeskočí schránku, tak jí zničí, no. No, taky se tam nemůže trefit. Je to ovládání, jak, já nevím co.
teďka někam jde do zelených. Třeba. To je tohle, co jsem hrál teď naposled. Jo, takže na baráky šlape furt, to je normální. A teďka zabíjí. Tank nezabil. A to hraje jak já. No, chci teda vidět. Takhle se mi taky sejmul ty vrtulníky. Tohle rozšlápne. Tak to jsem opravdu zvědavý, co se tady dozvím teda. V čem je ten háček? Pak tam přiletí letadlo, střelí do něj a zabije ho. No, tady jich zabil víc, dobře. Všechno vybouchlo. Vlak nezabíjí jako já. Nebo jestli tady má zabíjet jenom nějaký ty budovy? Neblbost. On střílí očima rovně. To bude asi proti tomu letadlo. Teď tam letěla stíhačka. A teď on ji sejmul. Jo, on snímá ty stíhačky. Jsou asi nejnebezpečnější. To je asi jediný rozdíl, co se tady děje oproti mýmu hraní. Že střílí ještě očima rovně. Dvě stíhačky, tři. Takže teďka poletěj. Jasně, takže to víme, že když dole... Hele, dole něco jede. Když dole něco letí. No, a tím to získal. A to je docela jednoduchý tohleto. Až na to, že tam těch moc tlačíte. No to ještě není konec. No a pak se leze na barák. No to bych se taky divil, kdyby byl hned konec, když tam u toho střílení tam bylo několik bosů a furt konec nebyl. Leze má vylíst někam nahoru. Tady potká Marč. Všichni po něm něco hážou. Nevím, jak ví, kudy má líst. Nebo jestli to má nějak naštelovaný, že musí vždycky líst někudy. Nebo náhodou se tomu vyhne třeba. Dobře. Ale vždycky ve druhém sloupci. Teďka mu to hodili na hlavu. No tak to leze asi náhodně. No. Prostě nějak vyleze nahoru. Nebo taky nevyleze možná. Já bych rád viděl, jak někdo získá ten jeden papír aspoň. No. On se to furt zužuje, takže je to těžší a těžší. Po něm někdo hodil vanu nebo umyvadlo. Tady je King Kong. A dostal ten papír. Teď už ho snad konečně má. Dva, jo. Dobře. Jdeme se podívat dál. Takže pak jde. Přeskakuje schránky, což je asi rychlejší, než čekat, až odlezou. Dobře. Jak to, že hned najde papír? To jako díky tomu, že přeskakuje ty schránky. No, teď mi ukažte tohle, to chci opravdu vidět, jaká je tady taktika. Jako počkat, hledá, až vystřelí a pak jít za ním, ale když je jich tam víc, tak jak jako počkám, až vystřelí. No, oni vždycky vystřelí takovou kuličku, která strašně rychle vybouchne, že se nedá ani ulítnout. No. Strategie nula. Co kdyby vystřelil v tu chvíli? A nebo oni vystřelili jenom jednou a pak už nikdy? To by ještě byla šance. Prostě letí k němu a sejme ho. Je mu úplně jedno, že může vystřelit? To jede na náhodu, jo? Tady je mezi nima, všechno je mu jedno. Ten ho napíchnul. Hodil tam kuličku, o milimetr ho netrefil. Dobře, takže tady vidíme, že žádná taktika není. Jdeme dál. Počkat, tady to mě zajímá. On poleze a kdy najde ten papír?
Už tam házel tu bublinu. On z toho něco sbírá z těch schránek. Teď sebral nějaký pití. Ty dvě zl jsou taky divný. Otazník. Šipka mu ukázala doprava. Asi. Televizi rozbil. Tamhle má papír. Tak jde kam? Do modrý hodí. Tak to chci vidět. Tady chci vidět taktiku. A už konečně nějakou taktiku chci vidět. Hlavně na ten, na toho posledního bose a na ten brak. Chci vidět taktiku a první, co vidím, že ho trefí první raketa. No. Tak co tady budu čekat asi. Já bohužel zjišťuju, že se nic nedozvím. I ten mrak nechá po sobě jít. Takže tady všechno bude zabíjet úplně lamácky, ještě hůř než já. Tady bude nějak zabíjet bose. Taky hůř než já. Hůř než já, nebo stejně jako já. To mi moc nepomůže. Takže jdeme dál. Tohle nemusím sledovat. Raketáka, tam tady taky nebude mít žádnou taktiku, že ne? Ale ty rakety mu zabijí hezky. Zajímavý. Dobře, tak tohle by byla možná nějaká menší taktická věc, takže posuneme dál. Tady to chci vidět. No, proletí mezerama, musí to umět, dobře. Tady dole byla velká mezera, tady ho to sejmulo trošku. Dobře, tak musí hledat velký mezery, hodně hledat. Chápu. Tohle je úplně to samý, takže jdeme dál. A tady tenhle, ten podle mě poslední boss, to mi ukaž. Nebude to doufám taktika stylu, mám hodně životů a proto ho zabiju. Zatím to tak vypadá. Se totiž nedá otočit ani na druhou stranu. Při každém přeletu ho sejme. Skoro při každém. Ano, tak bude to ta taktika. Sice on ještě furt žije. Tady prostě nějak lítá. Když letí z levý strany, no tak ho sejme. Když přiletí, tak se snaží letět nahoru. Nadletět ho. No, často se mu to nepovede. Ale i tak se mu to několikrát povede a díky tomu to udělá. Teď by se mu to taky nepovedlo, by to nestih. A schválně, jestli je to poslední boss, podle mě jo. No dobře, takže taktika veškerá žádná a vidíš, on to není poslední boss. Je? A no, se tam ty papíry sbírají po dvou, jo? Ne, předtím tam bylo vlastně něco ještě, nebo nevím. Tak. Takže zase jde. Bude přeskakovat schránky. Dostane bombóny. Nedostane nic. Nedostane nic. Tam prostě dostává nějaký opičárny. No, melouny. To z. On chce trefit to z tou bublinou. Tím to z někam zahnal, se mi zdálo. Saxofonu se taky bojí. Z. Jo. A zahnal to z pryč. Netuším proč. No ale on se převlík. Žábu to z něj neudělalo. Těhlech se vůbec nebojí. Tak taky to nemůže najít, no.
Ono možná, když to z jako zabublí, tak o to víc spí a o to méně se mu tady dějou zlý věci. Stejně tak, jako tamhle má sebraný dva polštáře, takže zase se mu asi třeba líp spí. Nevím. No ale ty papíry nemůže najít úplně stejně. Takže v tom nebude problém. No, oni ho odnesli. No, takže hodinu tady bude hrát, hledat papír. Konečně něco najde. Tohle by mě taky zajímalo, jak on to bude dělat. Tohle je úplně jednoduchý. Nevím, co on tam blbne. Je to, co, kde je to jednoduchý, tak tam dělá úplný blbosti. A kde je to těžký, tak tam nedělá nic a jde mu to. Bazuka. No, takže bazuka je v bezpečí, když jsem na něčem. Nebo vyskočím. To by mi stejně nepomohlo, protože on střílí strašně rychle. No, dobrý, takže zničí tady to. Tady za to jsem se dostal. Tady si vzáhne tuhle tu zbraň, tak počkat. A hned všechno sejme, protože oni chodí z jedné strany a potom z druhé strany. Takže v tom případě je to úplně jednoduchý s tímhletím. Jasně. Jsem si říkal, že když budu střílet tady v té úrovni, takže nemají šanci. Ale nevšiml jsem si, že chodí z jedné a z druhé strany. Vždycky, že to střídají. No, tak tady to už mě nezajímá, tady už jsem nebyl. Takže tohle to vypínám. Vracím tam snese. Dám si to ještě jednou, ale vesměs vlastně nic nevím. No. Jediný, co vím, že se dají přeskakovat ty schránky. Tak takhle přesně ne. Potřebuji na to skočit. Taky nevím, kdo vymyslel. No tak. Já to nepotřebuju. Ať si to jde kam chce. Ještě jsem se mohl podívat na ty kostky. Ježíš, zrovna tohle. Tak si to rovnou vyzkoušíme v praxi. Tak, tady jsem nesmrtelný, tak já nevím, proč stál na stole. A to tam bylo vlastně potom, když tam byl ten bazukáč. To se taky bojím. Jsem toho bazukáče zabil spíš omylem, jako třeba teď. Tady chodí furt z jedné strany a někdy i z druhé. Tak to už mi nevyšlo. Tak. Jako vždy nabourám do tohohle. Já můžu v pohodě oddělat všechny ty vysavače. Tak se ani nic chodit nebude. Dojdu sem nakonec. Tady si nebudu brát tady tu zbraň, tady ten hasičák, protože tady to není potřeba. Z téhle úrovně zabiju všechny. A bazukáč tady nebude. Aspoň myslím teda. Teď půjdu normálně dál. Nahoru, tady si hned vemu tu zbraň. Já nevím, kde je, jestli nalevo nebo napravo. Tak, teď mě tady musím takhle zabíjet. Nevím, jak on to načasoval, ale já si budu střílet sem tam. Abych pokryl všechno. Tak já jsem ztratil systém střílil. Jo, já jsem musel střelit tu bazuku, tak to je dobrý. Že on už vystřelil, tak teď bych měl být bezpečí. Ježíš, další bazuka. Tak, úplně jednoduchý. No, tak to byla jediná taktika, co jsem se naučil. Tady si mám vzít zase palici, jo. Tak já si teda vemu. Nevím, jestli to bylo chytrý. Nějaká naleštěná podlaha, nebo co?
Tak, zase všechny sejmu tady odsaď úplně srabácky, jestli sem někdo přijde. Teda oni zase předtím přestali chodit v ty vysavače. Malej nůž po mně hodil. Vůňek. Tady nechci bejt. Hodzuji, jak to mám moci stihnout. Přeskočit to nejde, nevím co s tím. Zrovna jsem si trénoval skákání, kdyby tam přišel ten s tím nožem. Ale to dopadlo. Měl jsem si nechat tu pistoli. No hele, tady je Z. Modrý Z. Z, pojď sem. Tak to... Tamhle nahoře mám ukazatel nějakých zetek. To bude asi můj spánek. A to Z. Nebo když do něčeho nabourám, tak mi to beru. Už tam mám jenom jedno Z a už tam nemám ani ukazatel. No, modrý Z musím trefit. Se ale asi nedozvíme. Tady je modrý. No. No jo, hele, já jsem si ho vzal, já ho tam mám, takže víc. Víc teďka spím. Modrý Z, pojď. Tak, a druhý Z. Ha, už mám i ukazatel. No, tak to je hezký, že tohle to se naučím hrát, ale... Jak si tak asi tak všechno. No to je červený, no nechci. Tady. Ono letí ode mě, to nedoženu. Blbý, ono se nedá dohnat. Ale jsem mezi tím tady našel papír. Tak zase jdi si kam chceš. Tak. Oranžová. Co pak to je? Mhm. Tak tady na to jsem se nekouk, jak se to má hrát. Jestli nic nedozvěděl, jak to známe už. Dva životy. Já jsem se otáčel doprava. On to nedělá to, co chci. Chtěl otočit doprava a jednu fláknout. Že on hned skočí. A nikdy se ale přece otočil, ne? Doprava, doleva. Tady ty se nezasouvaj. Teď se zasouvaj. A někde se zase vysouvaj. A tak otočit nejde. Se objeví v ohně. A on nespad. Jsme stáli na stejné plošince, spadli jsme dolů a on nespad. Tady se nedá otáčet na těch šutrech. Já když dám na nějakou stranu, abych tam mohl mlátit, tak to nejde. Tak tam rovnou skočím totiž. Vlastně zžab mě. No, tak to je konec. Tak to je konec, protože na tuhle hru teda opravdu nemám. No. Čekal jsem, že to bude jiná hra, ale... Ku podivu... Nevypadá tak úplně příšerně, jak jsem si myslel, že bude vypadat. Docela dobrý nápad to je, si myslím. A... Grafika celkem v pohodě, bych řekl. Ale to zpracování už je horší, protože jako pro ty, kteří mají rádi Simpsony, si myslím, že je to dobrá věc, ale je to hrozně těžký. Je to dobrý, že je tam hrozně moc těch miniher. Vždycky si můžu vybrat ze dvou, kterou si zahraju. Jenže ty minihry jsou hrozně těžké. A nemůžu si je moc trénovat, protože abych si trénoval nějakou minihru, tak bych ji musel hrát pořád opakovaně dokola. A tady to nejde, protože mi to náhodně vylosuje dvě. A jednu z nich si vyberu. A když mi to tam nevylosuje tu, kterou si chci trénovat, nebo vůbec zjistit, o co tam jde vlastně, tak mám smůlu.
To je trošku nevýhoda, ale na druhou stranu chápu, že je to součást hry. A čím díl to celkově celý budu hrát, tím víc se budu učit všechny ty minihry. Problém je v tom, že když nějaká ta minihra se mi nelíbí nebo mi nejde, tak mi to pak všechno kazí. Každopádně k dohrání hry bych ji stejně musel dokončit, takže nakonec vlastně to asi úplně problém není. Každopádně díky tomu to není hra na chvíli a musí se to hrát opravdu dlouho podle mě, než si to člověk natrénuje. Což je druhý problém, protože to natrénování není úplně tak jednoduchý. Díky tomu, že ta hra je prostě, ty minihry jsou prostě těžké. Ale začněme nejdřív tou ulicí, kde chodím v tom snu a hledám tam vlastně ty papíry, co mi ulítly. Jakmile ho najdu, musím na něj skočit, nechápu proč. Prostě nemůžu do něj nabourat. Pak tam musím skákat jak pako, trefovat se na něj. A to skákání tam je ještě udělané tak divně, že já normálně chodím doleva, doprava, nahoru, dolů. A když si skočím, tak skočím. V pohodě. Ale když jdu třeba doleva a skočím a mačkám furt skákání, což mačkám u toho papíru vždycky, abych prostě na něj skočil nějak, tak pak už nemusím držet doleva, doprava, nikam. A stačí jenom skákat a on furt skáče a jde tím směrem, kam jsem šel původně. Tak proto tam někdy skáču úplně jinam, než chci. Protože jsem někde u toho papíru, teď si jenom poskočit kousek vedle a zmáčknu skákání několikrát. No a on mi odskáče úplně někam doprostřed. Tohle nechápu, abych úplně zrušil. Prostě najdu papír, tak do něj nabourám a hotovo. Potom mě tam otravují všelijaký ty vymoženosti, vymyšlenosti, co se mně zdají na té ulici. Což je jako dobrý. Ale já jsem tam proto, abych našel ten papír. A když jsem viděl, že i ten člověk, co to hrál na tom videu, tak to tam hledal, já nevím, jak dlouho, podle mě, já nevím, několik minut i. Tam prostě chodil, bloudil furt, což jsem dělal i já. Já jsem si k tomu teda nebral ty věci, protože jsem nevěděl, že když přeskočím tu schránku, takže z něco vypadne, což je nejlehčí věc na přeskočení. Pak jsem tam mohl přeskočit třeba ty zelený parchanty nebo něco jiného a taky by to chcíplo, ale to je dost nebezpečný a chodí to tam málo kdy. Takže ty schránky jsou nejlepší na to nabrání si těch věcí a podle mě doplňují ty polštáře nějak, prostě zamezují tomu a, nebo podporují to spaní, protože já vlastně furt spím a teprve až když tam kolikrát nabourám a něco se mi stane, tak se vlastně se mi zmenšuje ten ukazatel toho z a až se mi zmenší úplně do nuly, tak se probudím vlastně a tím ukončím tu hru. A když si tam sbírám nějaký ty polštáře, tak předpokládám, že líp spím a tím pádem se mi to z nesnižuje tolik, anebo se mi doplňuje, když tou bublinou, nevím proč, bublinou přebarvím modrý z, tak se mi to přidá k té životnosti vlastně, ale tak je to sen, tak tam může být cokoliv, no. Takže tam u té ulice mi vadí nejvíc to hledání těch papírů, že tam jdu někam a jenom čekám, až se tam někde objeví ten papír a nejhorší na tom je úplně to nejhorší je, že já musím dát pozor, aby mě něco nepřijelo, abych do něčeho nenaboural, abych něčemu utek a tak. A díky tomu se vsadím, že jsem několik těch papírů přehlíd, i když tam byly. Takže když už tam člověk to vlastně tam přetrpí, jenom kvůli tomu, aby našel ten papír a pak ve finále si ho ani nevšimne, protože musí dávat pozor. Takže tohle je otravný zbytečně. To mělo být nějak zmáčknutý, zmenšený, abych tam nechodil půl hodiny a nehledal blbej papír. Ale taky by to nemusela být nekonečná ulice, no. Nebo po nějakém úseku vždycky by to tam mělo být a ne takhle náhodně, když si člověk už skoro říká, že už to tam ani nebude nikdy. No a potom ty minihry, já si můžu vybrat ze dvou. Vždycky. A každá ta minihra má několik levelů. Třeba ta střílečka i s bossama. No a každá ta střílečka podle mě má nějaký nevýhody. Ne. Za prvé je to hrozně těžký. A za druhé to ovládání je hrozný. A za třetí je to dost dlouhý. Protože když jsem tam hrál, kolik bossů jsem porazil, ani 4, 5, možná 6 mě zabil u toho střílení, co jsem tam lítal. A ještě, dobře, všechny ty bosse bych celkem bral. Ten toho posledního toho neberu, to je nesmysl. Tam musí mít člověk x životů, protože ho prostě přejede, to se nedá někdy vyhnout. To je nesmysl. Ty radioaktivní mraky, to je taky hrůza, ale to je hrůza jenom díky tomu, že to ovládání je hrůza. Protože tam, když nejedu do strany, jako neletím dál, tak padám dolů automaticky. Když letím dál, tak nepadám dolů. Otočit se nemůžu, když je něco za mnou, tak mám prostě smůlu. Ještě můžu lítat tak jako šikmo nahoru, šikmo dolů, což lítá rychleji, střílí to jinak, takže to ještě do toho vnáší chaos.
No prostě hrozný. Teďka nesmím letět moc rychle, protože tam vyletějí rakety, zabijou mě. Nesmím letět moc pomalu, protože mě dožene nějaký mrak, který jsem se teda naučil potom obcházet. Když jsem už viděl na kraji obrazu, že tam přijíždí ten bílej malý mráček, co dělá blesky a sleduje mě klidně až k bossovi, další nesmysl úplný. Tak když jsem odjel úplně pryč, co nejdál od něj, tak pak buď mě nestihl dolítnout, anebo vůbec nezačal po mně jít. Takže to aspoň nějak tak jako šlo, ale že tam bude nějaký takovýhle nesmrtelný nepřítel, který letí za mnou, kam já nemůžu střílet a zůstane tam i během toho, co jsem u bose, tak to je úplný nesmysl. No a pak ty další věci, ty další minihry. Tak já jsem si myslel, že tato letadlovka bude jako nejhorší a vlastně byla z toho nejlepší. Asi jsem se dostal nejdál až k tomu poslednímu bosovi. Takže kdybych měl víc životu, tak bych to udělal. No. Tam ty zamačkávací šutry, taky nevím, co tam mám dělat. Vlastně doteď nevím, co tam mám dělat. Jestli mám jít někam dál, asi možná. Sakra, někdo mi volá. Tak to musím pauznout. Tak jsem zpět, to bylo rychlý. Chtěl jsem objednávat dřevo, který už jsem objednal, ale jsem se nedovolal, tak mi volali zpátky, že stejně nemají. Takže já si to tam vrátím, abych viděl něco aspoň. Akorát vůbec nevím, kde jsem skončil teďka. Skončil jsem u těch miniher, že byli, jo, u těch šutrů, že doteďka nevím, co se tam děje. Jestli mám jít, asi mám jít doprava, tam to někam vede. Když se beru vajíčko, tak mám život. Občas se tam objevují někde nějaký plameny, pak jsem zjistil, že mě sestřelila nějaká věc, nevím co. Nakonec jsem vyvěštil asi, že možná to vystřelila ta Maggie, jestli to byla Maggie zobrazená tam v pozadí. A když jsem někam šláp, tak ona vyflusla ten dudlík a ten mě sejmul. Jestli to nebylo ono, tak nevím, co mě sejmulo. A potom ten ďáblík, který si tam skáče jak chce, zabíjí mě. Já se na tom šutru nemůžu otočit, protože když koukám třeba doleva, chci se otočit doprava, tak to nejde. Když dám doprava, abych se otočil a mohl tam mlátit tím bičem, tak tam rovnou skočím. A když je tam ten ďáblík, tak skočím na něj a chcípnu. Ale to by nevadilo. Jako chápu, že je to součást hry, že se nemůžu otáčet. Ale to, že jsou tam ty šutry a na nějaký skočím, on se pode mnou propadne. Jo, je níž, ale nikde se neviděl jako jasně ukázaný, který už jsou před tím, těsně před tím propadnutím a který, na který ještě můžu skočit. Takže některý vypadali, skočím na něj, asi se propadne, nebo se nepropadne, no prostě nevím. No a další minihry, mlácení kladivem, že jo. To bylo docela takový hratelný, takový docela jednoduchý. Pak jsem se naučil s tou pistolí a na konci jsem si tam vzal zase palici. No a to jsem asi neměl dělat, asi jsem si měl podle mě, ale když mi tam dávají, tak je to asi na to udělané, abych si ji vzal. No, tak jsem si ji vzal, no a díky tomu jsem zhebnul zase, protože tam, už nevím, co se tam dělo, jestli tam přicházeli ty bazukáči. Jo, ty s tím nožem obrovským přišli. Ani jsem nestihl zareagovat, přijde tam s nožem a hned mě zapíchne. No, tak možná, kdybych měl tu pistoli a střílel zase doleva, doprava, jako u těch vysavačů, tak bych to možná udělal. Nevím. No a další minihry tam byly ještě, ale to bych mohl mluvit furt dokola, že jo? Tak já nevím. Kdybych měl tuhle hru jako dítě, jednu z mála her, tak je to dobrý, že je tam vlastně hodně her v jednom. I když nejsou nějak extra zábavný a propracovaný, tak aspoň jako nějaký ten obsah tam je. Ale že bych to s chutí si zahrál. Jo, hurá, budu půl hodiny hledat papír a až ho najdu, tak nebudu vědět, co mám dělat. A nebo mě to zabije, protože že tam ničím město, chodím tam jako Godzilla. A když ho úspěšně všechno zničím, tam se to ovládalo hrozně tlačítka, na to bych chtěl gamepad. Protože na té klávesnici to je těžké, tam se mohl střílet očima rovně, hubou rovně, očima na silnici, očima na metro a hubou šikmo dolů ještě. A tohle na každý
Na každý tenhle útok bylo tlačítko speciální. Takže nejvíc mě tam vraždili ty letadla a na ty jsem právě měl použít ty oči, který jsem nepoužíval, takže jsem je nesejmul. On se vždycky dole ukázalo, že letějí dopředu a pak se přiletěli proti mě a trefili mě. A jsem je měl očima sejmout. Kdybych to udělal, tak bych se možná dostal za to město, jenže to furt není konec, pak tam lezu zase na nějaký panelák. A nevím, proč to neudělali tak, že to bude další minihra. Jakože jedna minihra by bylo chození po baráku, teda po baráku, chození po barácích, po městě, tu bych mohl dohrát, a druhá minihra by bylo lezení za King Kongem nahoru, že? A oni to spojili dohromady, aby to bylo asi těžší. No, takže to je asi všechno, co k tomu můžu říct. No. Největší nevýhoda je za prvý, no to ovládání taky, i v tom, v té minihře, jak jsem tam látil tou palicí. Jestli to bylo tam, myslím, že jo. Tak já jsem byl nahoře a pak jsem chtěl jenom slíst dolů kousek níž. A ono, protože je to v nějaký takový tý 3D perspektivě, tak jsem šel šikmo, úplně šikmo jinam, než jsem chtěl. Takže jsem vlítnul do toho vysavače, nebo do čeho jsem to vlít. Takže za prvý, největší problém je ta ulice, kde se tam nudně hledají ty papíry. A druhý problém je ovládání. Vlastně všech těch miniher. I to napichování a nafukování těch příšer v té vodě. To jsem třeba nepochopil vůbec. Chápu, co se tam má dělat, ale nechápu, jak se to má hrát. Jak mě nemají ty nepřátelé trefit? Ten nepřítel měl jediný útok a to bylo plivne kuličku a bouchne. Strašně rychle. Na krátkou vzdálenost. Takže když já jsem tam někde poblíž, tak mě to prostě zabije a neudělám nic? A když jsou tam tři nepřátelé, takže bych si jako třeba načasoval, že až všichni tři vystřelej, tak pak je můžu jít začít napichovat. Což ale ten hráč v tom videu nedělal. On tam prostě šel, někoho napích, bylo mu úplně jedno, jestli stříleli, nestříleli, kam stříleli, co. Takováhle karolovská taktika, to mě nebaví. Nebo by mohli třeba aspoň zablikat, že jako budou střílet. Abych se na to mohl připravit, abych mohl začít zdrhat. A ne takhle náhodně. No, takže, a ovládání zase zpomalený, rozjíždění, no hrozný. Takže druhý problém je to ovládání a třetí problém je to, že je to hrozně, ty minihry jsou těžký a dlouhý a asi tam není ani žádná taktika, jak na to. Prostě hrajte, jak vás to napadne, no, třeba vám to vyjde, no. Naše 3 hodiny životu, někde se žádný životy ani neřešej. No a pak vyhrát, no. A nazbírat asi všechny ty papíry a pak bych dostal asi lepší známku a to by bylo asi celý. No. Ty známky taky nevím, podle čeho se počítají, protože podle skóre to určitě není. Možná to bude podle toho progresu, kam až jsem se dostal, kolik jsem toho prošel a tak. To by jediný asi dávalo smysl podle toho, co jsem dostal za známky, protože někdy jsem nahrál ohromný skóre a měl jsem stejně 6. A, B, C, D, E, F, nevím, jak to počítají. Takže to by byl Bard, dám tomu hodnocení průměr. Protože je to průměrná hra podle mě, ke který se rozhodně nevrátím. Ale odpad to asi bych řekl, že není. Jako ono to nabízí nějakou hratelnost a dost obsahu tam je, dost různých her. Vlastně není to jenom jedna hra, je to hromada her v jednom. Škoda, že to není takový nějaký propracovanější, no. A zjednodušení. A trošku vysvětlení by tam taky mohlo být, nebo aspoň ukázat, jak se to má hrát. Nějaký demo. Jenže ono těžko se ukazuje nějaká taktika na hru, která žádnou taktiku asi nemá. Takže nevím. Já to teda vypínám a půjdu vylosovat další hru. Na příště. Což máme tady. Narovnám si kameru. Tak, máme tady dalšího podporovatele, který chtěl zvýraznit, zvýhodnit Mega Drive. Takže tady odečteme posílení. Takže PlayStation a Mega Drive je tam dvakrát. Má větší šanci na vylosování. A bude to teda
Příště PC Engine, to už dlouho nebylo, nebude tentokrát zdeformovaný obraz konečně. A PC Engine, počkat, tady máme na SNESu Barta. Máme simp, sons tady. Odstranit. Konfigurace. Tak a bude to hra s názvem Space Harrier. To mi děláte schválně. Já si to moc dobře pamatuju, že jsem hrál dvojku. Ale už nevím na čem. To bylo asi na hracích automatech, to nebylo. Tam jsem si mohl vybírat levely, to nemohlo být na hracích automatech. To by bylo divný, že by to bylo na PC Engineu taky. To se mi taky nějak nezdá, ale možná jo. To je přece ta moje neoblíbená hra, neoblíbený styl hry, jak tam mám toho člověka před sebou, před očima a střílím dopředu tam, kam nevidím. To je určitě ono. Doufám, že se pletu teda. Ale aspoň uvidíme, tam to byla dvojka. Tohle bude jednička. Někdy bývá jednička lepší. Třeba Bubble Bobble. Tak zkusíme náhradníka číslo 1. Dungeon Explorer. Yeah, to by mě určitě zajímalo víc. No, musíme počkat na příště. A druhý náhradník. Legendary X2. Mě co říká, není to náhodou Golden X, nějaký další díl? A by se jmenovalo asi Golden X. Nevím. Něco mi to říká. Jinak tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech videí. Je to i v popisu videa. A můžete si tam pořídit nějakou odměnu. Stejně jako to udělal člověk, který posílil teďka Mega Drive. A bohužel nenapsal přezdívku do poznámky. Takže nemá tady pode mnou tady ten odznak. Což je škoda. Takže když mi napíšeš ještě tu přezdívku, tak dostaneš tady odznak. A můžeš mi napsat mailem nebo nějak mě najdeš někde určitě, nebo na Discordu. Stačí napsat, z jakého účtu si posílal tu částku a přezdívku, jakou se mám šoupnout a dostaneš tady nějakou věc. Tady Silent Hill má hodiny na cestování časem. A bys měl něco jiného, to je škoda, ne, o to přijít. No a příště já budu hrát Space Harrier. Doteďka zase nevím, jak se to čte. Harrier. Se to určitě nečte. No nevím, jak oni to čtou. Oni si vymyslejí tak slovo Američani nebo kdo. A ani ho neumějí potom přečíst, jo. H je tam. Což neumějí, jo. Nevím, já to taky neumím. Prostě Space Harrier bude příště.